Добрий день. Jsem doktor Alexander Fesik, homeopat, a dovolím vám povíst dneska o tom, jak pracuje profesionální lékař homeopat. Vrátíme se trošku k začátku, co dělá homeopat. Vždy hledá individuální zvláštnosti nebo individuální projevy našeho pacienta. Mě vždy zajímá, jaká je osoba. Mě vždy zajímá, jaká je osobnost. Čím liší se od jiných. Vyšetření pacienta začíná se vždy spontánní prohlídkou. Dobrý den, pane nováčku. Dívám se mu do očí, dívám se, jak je oblečený, co má na sobě, jak chová se. Sleduju různé základy nebo různé body chování. Bojí se, zlobí se, nerozumí. Když přijde ke mně, je hlučný, je opatrný, je nedůvěřivý. V podstatě na každý z těchto bodů my máme nějaký homeopatický lék. Obvykle my pracujeme a poctivě pracujeme s takzvanou konstitucí pacienta neboli konstitučním archetypem pacienta. Takže co sledujeme u pacienta? Jak je oblečený? Nejdůležitějším je sledování pacienta v adekvátnosti tomuto období ročnímu, jak je adekvátně oblečený. Když venku je -10, dotyčný přijde v kraťasech, má na sobě vestu, má na sobě tričko, má na sobě sandále. Není to úplně adekvátní tomuto období, ale pro homeopata je to vodítkem, že nejspíš pacient je moc horkokrevní a teoreticky může mu pomoct homeopatický lék sulfur. Když přijde v srpnu při teplotách venku 30 až 35 nějaká osoba, která bude mít na sobě teplé ponožky, teplé kalhoty, občas v ruce bude mít teplý sweater. Budeme přemýšlet o tom, že ta osoba je poměrně neadekvátně oblečena na tuto sezonu a nejspíš bude potřebovat nějaký z takzvaných studených léků, ku příkladu silice, hepar sulfuris nebo arzenicum album. Do jisté míry sledujeme společenské zařazení pacienta a znovu důležitým je adekvátnost. Když přijde k nám docent vysoké školy, bude mít na sobě sako, kravatu, dobře upravenou košili, laděnou s oblečením kravatu, to budeme brát, že je to adekvátní. Na druhou stranu občas přijde nějaký pan docent, taky vysokoškolský, bude mít na sobě vytahaný sweater, bude mít na sobě děravé tričko, sandále, nečištěné špinavé nechty, taky to je vodítkem a znovu budeme přemýšlet, že první pacient nejspíš dostane homeopatický lék Lycopodium neboli arzenicum album a pacient druhý dostane sulfur. Velice důležité je obuv a jak pacient s tím zachází. Znovu hezké, čisté, upravené boty nebo děravé, vyšlapané sandále. Občas přijde paní učitelka a má na sobě nějaký takový trekové oblečení, trekové boty. Zeptáte se, odkud jdete, jdu ze školy, v podstatě z práce, kde musí být oblečena adekvátně. Sleduju další věci na oblečení a to, jak je vynošené oblečení. Jsou tam nějaké díry, jak dotyčný dbá o adekvátnosti a systémnosti komunikace s společností, protože tak, jak jsme oblečeni, dost často
to chceme říct svému okolí. Někdo to umí, někdo to neumí. Někdo s tím oblečením přeháně, protože znovu nemusíte při teplotě plus 35 být pořád v saku a nosit kravatu. Takže znovu, kterékoliv odchylka od standardu je úvahou k správné cestě k individualitě. My sledujeme dost často chování pacienta během vyšetření. Někdo snaží se měnit polohu, točí hlavou, někdo snaží se být velice familiárním. Přijdou, pane doktore, strašně mám vás ráda, nebo mám vás rád, popleskávají mě po ramenu, někdo naopak nechce podat ani ruku. Všechno to jsou vodítka pro správnou volbu homeopatického léku. Znovu individuálního homeopatického léku.